Ahoj všichni fandové Backstage TV, ahoj rockeři, ahoj rockerky, ahoj metloši. Startuje další díl Backstage Classic. Dneska jsou témata naprosto jasné. Ad jedna Hypnos, ad dvě Krabator, ad tři můj host Bruno, ahoj. Nazdar lidé, nazdar lidi. Tak, čím začneme? Já tak budu postupně šahat po všem, co jsme si tady takhle rozvěsili nebo roznesli a rozdali. Takže za prvé Hypnos The Black Road. Tato deska vyšla v době covidové, říkám to správně? Vyšla bohužel v uvozovkách, protože vlastně kapela naší úrovně potřebuje nové nahrávky promovat hlavně na koncertech. A když jsme šli natáčet tuto desku, respektive když vyšla, tak přišel svět do těch nejtěžších opatření, všechny koncerty byly zakázané, takže my jsme na koncertech zatím ani jednu desku neprodali. Předchůdce vyšel v roce 2017. Jak dlouho jste chystali tady tohle poslední album? Tady tato poslední deska se připravovala asi rok s tím, že původní plán byl jít do studia asi o půl roku dřív, ale byly tam ještě nějaké dodělávky a samozřejmě byl jarní covid, takže všechno se postupně odsouvalo až do srpna loňského roku, kdy se deska natočila a v říjnu potom vyšla. A jak to funguje? Skládáš pořád ještě sám nebo dáváš prostor i klukům? Já se nebráním tomu, aby skládali jiní kluci, záleží, jaké má kdo ambice. Na této desce jsem skládal většinu materiálu, ale je tady jedna změna oproti předchozím deskám, je tady jedna skladba, kterou napsal kytarista Vlasa. Jmenuje se Liquid Sense. Kde bereš inspiraci? Všude. Co to znamená? Co si mám představit pod tím, když se řekne všude? Co znamená ve světě, v knihách, nebo koukáš na filmy, nebo sen, nebo když ti někdo řekne nějaký příběh? Tematicky ty naše desky jsou o věcech, které nás obklopují a které víceméně nám nějakým způsobem vadí, nebo na které bychom rádi upozornili. Pokud se bavíme o textech, tak naše texty jsou víceméně sociální kritika, jsou to témata, o kterých já vždycky tvrdím, že je dobré, pokud ti naši posluchači se s tím ztotožní. Pokud si řeknou, že je to věc, kterou znají z vlastního života, že je to pocit nebo situace, kterou sami zažili. Nemám moc rád konstruovat nějaké fabulace a nějaké fiktivní věci, které jsou možná dobré na strašení, ale v našem případě moc nefungují. Hudebně samozřejmě, pokud děláš určitý specifický žánr tak dlouho jak my, tak si ty základní mechanismy už zařízneš do ruky a do mozku a v podstatě už to jenom vypilováváš, ale já říkám tak, jak se taky říká, že hudba je bez hranic, hudba je jenom jedna a určitá nosná konstrukce, určitá melodie, určitá linka se dá zahrát ve spoustě různých stylů, od jazzu přes pop až po metal. Takže tam je samozřejmě důležitý ten nosný motiv, který zpracuješ vlastně tím pro tebe charakteristickým způsobem. Co u tebe vznikne jako první, když prostě ano, mám nápad, tak vznikne třeba text nebo vznikne melodie? Vznikne téma. Téma. A já to téma nějak v hlavě piluju a nějak nad tím přemýšlím, jak ho uchopit. A na základě takového tohoto obecnějšího tématu se snažím složit hudbu, aby korespondovala vlastně s tím textovým poselstvím a s tím názvem samotným. A že ta skladba hotová, tak potom nakonec se dělá text. Jasně. Já jsem si tu dělal pár poznámek, než jsme tady dojeli a mimo jiné, mám tady témata jako třeba menšiny, rasismus a podobně, že se s tomu věnoval, ale víš, co mě napadá, jestli třeba výhledově do budoucna od toho loňského roku se ti do toho někde vecpal i ten covid třeba, protože ne. To je fakt mega pruser tady tohle. No je, ale já nemám moc v oblibě reagovat na úplně to nejaktuálnější dění, protože za prvé ty informace, které my teď aktuálně dostáváme, jsou různě prezentované přes nejrůznější média a jednotlivce,
kteří samozřejmě můžou mít svůj zkreslený pohled na věc a až čas třeba ukáže, kde ta pravda skutečně byla, nebo se ty věci nějakým způsobem normalizují. A za druhé, mně tady takováto lirika přijde trošku populistická, že teď se něco děje a lidi to řeší, tak hned pojďme o tom napsat písničku. Já spíš mířím do nitra člověka, do jeho pocitu, do podstaty lidského bytí a života jako takového, do vztahů mezilidských a do takových věcí, jak říkám, které by každý mohl znát z vlastního života a s kterým by se tím pádem o to víc totožnil. Jasně, rozumím. Posunuli si Hypnos od doby svého vzniku někde nějak, nebo prostě celou tu dobu máš prostě jasnou škatuli, pojedu tady v těle z těch intencích. Pohlo se to někam? Stylově určitě. Když jsme začínali před těma 20 rokama, tak to byl takový klasický death metal, dá se říct, jednoduššího střihu. Dneska máme v té muzice zapracovaných víc hudebních prvků, které nás ovlivňují, ať už jsou to určité prvky black metalu, možná i doom metalu. Já mám rád určitou pestrost. Já nerad bych skládal po každé stejnou desku, aby prostě člověk po 20 letech se ohlédnul a říkal si, já jsem udělal jenom desku A, B, C, D, E. To ne. Takže změna tam určitě je, tak jak stárneme, tak jak se vyvíjíme jako lidé, vyvíjíme se jako muzikanti, ale není to změna nějak plánovaná nebo kalkulovaná, je to změna do značné míry přirozená, která se přetváří i tím, jak se v postupem času měnila sestava. A vždycky tvrdím, že by měla reflektovat ta muzika to osazenstvo té kapely, že každý ten člověk té kapely by měl tomu celku, tomu kolektivu dát to nejlepší ze sebe a dát mu kousek té své originality a potom, když se to složí dohromady, tak tím pádem má i ten celek šanci být originálnější, odlišit se, protože každý tam prodá to nejlepší, co v něm je a v každém z nás je něco dobrého, v čem je lepší než ten druhý. Ale jde o to, aby jsme nesoupeřili, nežádlili na sebe, ale aby jsme se racionálně nad tím zamysleli a vlastně tady tyto jednotlivé aspekty vložili na společný stůl pro to, aby ten celek dopadl co nejlíp. Jak to je u tebe, když prostě skládáš muziku, tak je to tak, že třeba prostě složíš to, máš prostě nějakou linku a ty řekneš, dobrý, je to a teď už si to s klukama nahrajem, anebo nahraješ si to, schováš to a necháš to odležet a poslechneš si to. Za. Takže už se k tomu nevracíš. Ne, já... Nebo že bys třeba jako ještě bych něco změnil. Ne, já přiznám se, nemám zas až tolik času, abych si mohl dovolit skládat do šuplíku. Já vždy skládám za určitým účelem, takže vím, že se bude vydávat deska, vím, že je na listopad zamluvené studio, takže já třeba v lednu začínám skládat a vždycky mám trošičku strach, aby to stihnul, ale tak zatím se to vždycky stihlo. Ale já potřebuji mít ten určitý tlak nad sebou, vědět ten termín a mě to o to víc motivuje a tím pádem i si myslím, že pod tím určitým částečným tlakem člověka napadají lepší věci. Třeba, protože sám si řekl, tak skládám, nějak se ta muzika vyhnula, teď jsem tam dal prvky tohodle. Někdy muzikanti by chtěli nebo chtějí vyzkoušet i nějaký experiment. Byl, je nebo bude? Byl. Dokonce dvakrát jsme se pokoušeli, poprvé na třetí desce Rebel Manifesto před 15 lety. Byli jsme hodně ovlivněni black metalem a severským zněním, které je, dá se říct, tenčí nebo takové výškovější než ten klasický valivý death metal hutný. Měli jsme dokonce vynikajícího producenta v Německu, člověka, který dělal desky Kreator, Sodom a Tankard a tady tyto staré thrashové kapely. Ale nevím, čím to je, jestli tím producentem nebo náma samýma, zase v průběhu to natáčení to sklouzlo do toho klasického, co my děláme. Zase se vyvalila na povrch ta naše klasická tvář, takže stejně nakonec zvukově je to opět ten valivý, hutný death metal s tím, že ta deska je možná pestřejší než ty, které byly před ní.
Další pokus byl, dá se říct, Bílá vrána. Mm-hmm. A tady je někde za mnou. Ano, tam je. A tam byl pokus o experiment spíš v tom filozofickém úhlu pohledu, co se týče liriky a toho pozadí a těch jednotlivých příběhů textů, protože ta deska měla působit pozitivně a měla se zaměřit na pozitivní věci, které nás obklopují. To znamená, jakýsi element, který člověka přinutí zamyslet se a říct si, hele, tady díval jsem se na televizi, díval jsem se na internet, všechno mě štve, ale v podstatě tu náladu a to, jakým způsobem ty ovlivňuješ to své okolí, to si můžeš regulovat sám. To ti nikdo k tomu nenutí. Takže tady jde o to zamyšlení, já přece nemusím být takhle negativní, já přece se můžu zaměřit na pozitivní věci, ovlivní to moji psychiku, ovlivní to možná i mé zdraví a já pokud se takhle přeladím, tak tím pádem pozitivně ovlivním i to své okolí a to moje okolí zase může stejným způsobem působit dál. Takže zase Bílá vrána je takový pokus o cestu do podstaty lidského života, do podstaty lidského chování a říci, tohle je důležité, tohle není důležité. A pokud to není důležité a je to negativní, vykašleme se na to. Pojďme potom se v životě podstatné, protože ten náš život není zas tak nekonečně dlouhý, abychom si mohli dovolit ztrácet čas a utápět se v nějaké zbytečné negaci. Protože pokud se tyto věci zanedbají, to určitě spousta lidí zná, i jak jsou starší, projeví se to na zdraví a ten člověk se zakuklí v té negaci a už potom se s tím dá těžko hnout. Jo. Můžeš mít odbornou pomoc, můžeš mít psychiatry, já nevím koho, ale bohužel spousta třeba tady těchto případů už se třeba blíží hranici beznadějnosti. Dává muzika dohromady u Hypnos, tak ano, říkal si, já mám to gro, ale ostatní dostávají taky prostor. Jedete online, anebo radši ne, dohromady? Ne, to taky nemám rád. U nás to funguje tak, že se natočí demo, kde je kytara, basa, klik, metronom. A to demo se rozešle. Tak. Každý si ho poslechne, řekne si k tomu svoje, co potřebuje, možná se upraví tempo, možná se upraví někde nějaká aranž. A tímto způsobem se připraví celá deska, která se, dejme tomu, třeba měsíc až dva před studiem začne zkoušet ve zkušebně s celou kapelou. Přiznám se, že bych byl radši, kdybychom tu desku skládali jako kapela od začátku, ale bohužel už to dneska není tak jako dřív, že jsme byli všichni třeba z jednoho města a dokázali jsme se sejít třikrát, čtyřikrát týdně ve zkušebně a potom jít na pivo. Ale Kany je v Praze, Vlasa je tady v Luhačovici, já jsem v Uherském Hradišti, Pegas je na Slovensku v Piešťanech. Dělí nás 100-kilometrové vzdálenosti, dá se říct. Jo. Takže i to domluvit tak, aby jsme měli v určitý moment všichni volno, tak někdy není úplně jednoduché, protože každý má své rodiny, každý má své priority, ale nicméně tu kapelu považujeme za důležitou a všichni to chceme takhle dělat, takže všichni hledáme cesty, jak se sejít, jak udělat to, co je potřeba, ale snažíme se ten náš čas využívat efektivně, to znamená neplýtvat ho tím, že zabijeme víkend někde zkouškou, kterou si v uvozovkách každý může udělat sám doma, jo, obehrát starý playlist nebo takové věci. Jasně, OK. Tak, já jsem tady na začátku ukazoval jeden z nosičů, to je CDčko. Za náma je samozřejmě další nosič a to je vinyl. Jsi příznivcem tady těho, asi předpokládám ano, že jsi příznivcem tady z těch, řekněme, starších nosičů, které se vrací do módy, anebo to takhle přes MK3 tlačíš? No, kupuju pořád CDčka, ano. Ale podstatně méně než v minulosti, protože už nemám tolik času si je doma pustit. Takže CDčka poslouchám většinou jenom v autě, kde mám CD přehrávač. Jasně. Kupuju vinily, ale zaměřuju se spíš na antikvariátové věci, zaměřuju se na 70. a 80. roky hodně, starý pop, rock, víceméně všeho chuť. Co posloucháš vlastně? Všechno možné? Dá se říct, že úplně všechno. Nemám rád reggae, nemám rád dechovku,
ale tady kromě toho nevadí mě pop, nevadí mě jazz, nevadí mě prostě Michael Jackson, jasně, Bee Gees, a miluju Abu, jo, mám komplet Abu na vinylech, to jsou moji favorité. Poslední dobou se hodně zaměřuju na českou scénu, 70. 80. roky, art rock, synkopy, modrý efekt, Schillinger. Teď jsem si koupil dvě desky Leny Vondráčkové, které málo kdo zná, ale které jsou, jedna je jazz rocková, jedna je její debutní ze 70. roku, a to je podle mého názoru tak kvalitní hudba, že je hrozná škoda, že se o tom tak málo ví, že se to třeba v těch rádích nehraje. Jo? Šel by si ty do nějakého takového projektu úplně mimo Hypnos, kdyby ti třeba někdo oslovil, pojďme si to vyzkoušet, jiného hudebního? Já nejsem moc zastánce tříštění sil. Já spíš razím zásadu dělat jednu věc pořádně. Takže pokud chci dělat Hypnos a chci, aby ta kapela za něco stála, rád bych maximum svých sil věnoval tomu. Projekt, to je s otazníkem. Netvrdím, že ne, ale asi bych se do toho moc nehrnul. Jasně. Dost často jste se pohybovali na západě nebo mimo hranice. Máš nějaké místo, kde jste ještě nebyli, nebo kam by si ty chtěl si zahrát, nebo s kým by si ty chtěl zahrát, myslím tím s kapelou nějakou? No určitě. Já projel jsem kus světa, ale jiný kus světa jsem neprojel. Mě strašně láká Rusko třeba a země bývalého Sovětského svazu. Mě Rusko fascinuje od dětství a samozřejmě musíme odhlédnout od politiky a od těch rudých věcí, ale jako národ jsou Rusové entita s obrovským kulturním zázemím, historickým zázemím, s obrovskými průsery i skvělými věcmi, a je to slovanský národ a já jsem v Rusku už několikrát hrál, je to sice už dost dávno, ale potkávali jsme tam skvělé lidi, kteří byli velmi srdeční, velmi pohostinní, a jak říkám, ti lidé jsou všude na světě stejní, ti lidé chtějí řešit stejné věci a mají stejné starosti, mají svoje rodiny, mají starost o svoje děti. A ta politika, která to obklopuje a vnáší nebo vráží ten klín mezi ty lidi a mezi v podstatě z nesmyslných důvodů, to je věc, od které by se mělo v určité chvíli odhlédnout. Sáhnu tady, dám ti to s dovolením takhle do ruky, protože ty jsi součást... Kamera zde nebo kamera zde? Kamera zde. Součást legendy Krabator. To jsem řekl malém kreator. No a vy jste udělali fanouškům velkou radost. Popiš nám trošku, jak toto vůbec vzniklo. Tato deska se jmenuje Demonizer. Je to po téměř 20 letech první studiová nahrávka skutečného Krabatoru. Ale aby zase fanoušci zbytečně nejásali, není to další řadová deska, je to v podstatě reminiscence starého materiálu. Jsou to znovu nahrané skladby z našich prvních demosnímků z roku 88, které už potom nikdy se neobjevily na žádné desce, nebyly už nikdy znovu nahrány, a já jsem celou dobu považoval ten materiál za velmi dobrý a za to, že by si to zasloužil. Takže z toho důvodu jsem se snažil ten projekt nějakým způsobem zrealizovat. Bylo to náročné, bylo zatím hodně práce, hodně samozřejmě příprav.
ten Demonizer samotný má víc jak hodinu, jo, takže je to nejdelší deska, jakou já jsem kdy v životě nahrával. Dvou album, že? Na vinilu je to dvou album, protože vlastně pokud by to bylo na jedné desce, tak sice teoreticky by se to vyšlo, ale bylo by to asi na úkor zvukové kvality. Musíme samozřejmě ukázat i nosič. Jinak vyšlo to i na CDčku s bonusy, kde jsou právě remastery těch starých demáčů, což je tady tato vinilová verze. A k CDčku je ještě jako další bonus DVDčku, kde jsou první dva koncerty Krabator. To byl tvůj nápad tady tohleto, nebo čí to byl nápad? Proč to vzniklo? Lidi si psali. Můj. Proč? Chtěl jsi splnit sen? Jak jsem říkal, mě bylo toho materiálu líto, že jsem ho považoval za natolik dobrý, že by bylo škoda, kdyby se na ně zapomnělo. A je fakt, že v té podobě, v jaké vyšlo v tom roce 88 na kazetách, tak moc poslouchatelný nebyl ani tehdy, natož tak dneska. Takže já v momentě, kdy se udělalo trochu místa po vydání desky Black Crow, White Crow, jsem se vrhnul tady na tohle, připravil jsem demo snímky, dal se dohromady nějaký playlist skladeb, které by se tam mohly objevit a začal se pracovat na realizaci. Začali se oslovovat hosté, samozřejmě musel se oslovit Christopher, což je pilíř Krabatoru, který momentálně žije v Americe, takže tam to bylo na dlouhé lokte. Ale ve finále všechno se povedlo dát dohromady, všechno se povedlo nahrát, všechno se povedlo smíchat, hraje to velmi dobře, bych řekl. A jak říkáš, reakce, které člověk vidí na internetu, nebo které se donesou osobně, nebo třeba i prostřednictvím telefonu, tak nezaregistroval jsem zatím žádnou negativní. Dokonce si říkal, že to snad už bude docházet, tenhle materiál. No, nevím, jestli by se to mělo říkat a vnášet mezi lidi paniku, ale některé z těchto nosičů už se blíží vyprodání. Ale pracujeme na tom, aby se udělali rychle dolisy, tak aby to nebylo poznat, že to došlo. Když už jsme u těch, řekněme, různých nosičů a různých aktivit, které ty si plníš, tak ty máš i knihu venku, že jo? Popiš těm, kdo neví, o co go. Sice už to není úplně nejčerstvější záležitost, jak je to stará ta knížka? Je to knížka z roku 2014. Takže nějakých 6-7 let. Je to moje autobiografie, na které jsem pracoval 2 roky. A byla zatím trošku i taková alibistická myšlenka zapsat všechno co nejdřív, než to zapomenu. A to jsi psal sám tu knížku, ano, nebo jsi vzal nějakého, řekněme, bohužka, profíka, který... Ne, psal jsem to sám, ale opíral jsem se samozřejmě o historické materiály. To znamená, vzal jsem si na pomoc svoje staré reportáže z časopisu, starou historii Krabator, která vycházela tehdy v Metal Hammeru. Retrospektivně jsem šel podle koncertu. Já si třeba hodně pamatuju určité koncerty, kde jsme hráli, jak to tam vypadalo, takže já v momentě, kdy jsem dostal seznam koncertu, tak já už jsem si dokázal tu časovou osu sestavit a už se mě vybavovaly ty jednotlivé zajímavosti k tomu či onomu. Takže tím způsobem ta knížka vznikla a jsem rád, že vznikla v době, kdy já to tam i píšu, že jsem prostě měl energii na to, měl jsem sílu, měl jsem na to chuť. A myslím si, že to byl úspěšný titul, protože ten první náklad se vyprodal za 3 měsíce a po 4 letech se udělal dotisk, ze kterého tam zbývá asi posledních 50 kusů, bych řekl. No, výborně. Ptám se každého, zeptám se i tebe, jak říkám, doba je zvláštní. Plány do budoucna předpokládám, honem rychle zarytí. Plány do budoucna v této chvíli dělám ještě na reedici posledních demáčů Krabator, které by měly být na CDčku i na LPčku. A potom bych rád dokončil audioknížku tady tohoto Revolticon, o kterém jsme se bavili. Je to taky věc, kterou už mám rozdělanou asi 3 nebo 4 roky a průběžně se k ní vracím a dodělávám. Mám tam několik hostů, kteří namlouvají určité pasáže, několik herců z našeho slováckého divadla. A samozřejmě čeká mě teďka největší díl nahrávání, které bych chtěl udělat sám. Takže v momentě, až tady toto dokončím, tak by mohla být audioknížka Revolticon. Ideální stav, děkuji mockrát, díky za pokec. Já tobě taky. A tohle byl můj dnešní host, Bruno Hypnos a Krabator. Čau, mějte se.